A teď je otázka, jak blízko jsem do hrání téhle hry? Stihnu to za půl hodinu? Nebo mám nechat ještě jeden stream? Mně přijde, že to je tak ještě na jeden stream jako minimálně. Nestihnu? No, v pořádku, dobrý. Já bych se tady nesnažil jako to dohrát a pak zjistil, že to stejně nejde. Že to radši ještě necháme na další stream. Dobře, jenom ten průzkum tady mi zabere... To je hrozný tohlensto. Jenom tenhle průzkum mi tady zabere jako spoustu času. Já si říkám, že bych možná mohl vystoupit z toho prounu, ale... Ale jako víte co? Ale tady asi budu muset. Ne! Ne! No proto. Ne! Ok, asi budu muset. Pokud budeš zkoumat všechny brány. Dobrý, vystupuju z prouna. Proč to vypadá jako, že jsem v nějaký pokřivený poloze tady? Zachovaný zárodek. Oh, počkej, to je... To já vím, co to je. Zárodek mořského císaře. Pravděpodobně se jedná o potomka dospělce umístěného v tomto zařízení. Fyziologie... Povrchové poškození jedince ukazuje, že byl z vejce uměle vyndán. Zastavený vývoj tkání naznačuje, že jedinec zahynul při vyndání. Z trávicího traktu byly odebrány vzorky tkáně. Analýza. Zásad, že mimozemštění se pokoušeli o vytvoření léku na bakterii z enzymů produkovaných v trávicím traktu tohoto jedince. Bez mladého a zdravého jedince byly tyto snahy marné. Ale ta rostomilka je docela podobná, ne? Rozpitváme ji taky. Mimozemštění se očividně hluchý, ano, vypadá to tak. Zachovala skořápka. Skořápka vejce mořského císaře. No to vejce jsem měl menší teda. Obal skořápky je tvořen silnými vrstvami uhlíkového kompozitu, což naznačuje dlouhou dobu zrání. Tento druh leviatana může klást vejce jednou za století. Možná pouze jednou... Byl tam moje dýka asi. Jednou za svůj život. Zářezy na skořápce. Přesné zářezy naznačují použití laserového nástroje k vytvoření k otevření skořápky, ze které byl násilně odstraněn plot ještě před úplným vyvinutím. Analýza nedostatek času na vývoj bakteriální vakcíny mohl. Nedostatek času na vývoj bakteriální vakcíny mohl přinutit cizí vědce, aby toto vejce otevřeli a plot uvnitř podrobili studiu. Je taktéž možné, že po. Po odsunu od rodiče a z přirozeného prostředí nebyly splněny nezbytné podmínky pro přirozené vylíhnutí. Okay. Saptak, ahoj, vítej. Vítej, vítej. Dobrá. Tak tohle jsme voskenovali. Jo, a tohle ještě můžu rovnou vzít. Stažené soubory data projektu Enzym 42. Enzym 42? Dobrý. Nebo je to narážka na stopařova průvodce? Odpověď na otázku, co je smyslem života? 42? Toto zařízení... Oh. Saptak, vítej, díky za follow. Vítej, vítej. Toto zařízení zaznamenává data z primárního výzkumného vzorku v tomto zařízení. Podle protokolu bylo zjištěno, že domorodý živočich velikosti Leviatan produkuje jedinečnou látku, kterou označují jako enzym 42, který inhiboval příznaky infekce v jiných původních organismech. Subjekt byl uloven a chován ve speciálně vybudovaném zařízení. Cizí výzkumní pracovníci zjistili vhodné životní
zajistili vhodné životní, což je cizí výzkumní pracovníci zajistili vhodné životního životní prostředí všichni dovozu vzájemně závislé flóry a fauny prostřednictvím teleportů. Okay, na místě, nicméně jeho zdraví se rychle začalo zhoršovat. A protože byl zajetí, ale tak pokročilá civilizace a výprd. V době bakteriálního úniku a výsledné karantény byly všechny pokusy o vývoj enzymu na vakcínu neúspěšné. Okay. Tady většina věcí vypadá jako odkaz na něco, ale spojili to hezky. Jo. Jako dává to, není to jen takový ten, jakože mám rád tohle, tak to tam prdnu. Ale je to jako, že jo, enzym 42, ten enzym má někoho zachránit, tak jakože život, že jo, a smysl života, takže tak. Přemýšlím, jestli jít prvé tam bude ten Leviathan, to si necháme na potom, na příště, ale ještě půjdu proskenovat ty další, co to je, modrá desíčka, okej. Okay. Půjdu proskenovat ty další místnosti. Jak to tady bylo? Ty krajní byly brány a ta prostřední byla... Byly ty. Takže tam nepolezu už teda v tom. Ne, tady. Tam nepolezu v Pronovi, protože to evidentně končí blbě. A doufám, že nereagujou ty roboti třeba jako, že má v ruce zbraň, tak ho pojďme zabít, tak radši dám pryč. Ale nakládaný ryby jsou dobrý. Jo, oni ty nakládaný vydrží docela dlouho, akorát... neobvykle pasivních vzorů u predátorů? Cože? Neobvykle pasivních vzorů chování u blízkých predátorů. Oh. A jako blízkých v jakém smyslu? Jako... Já jsem si měl nacpat pron pitím. A jídlem. No. To jsem viděl. Většinu jsem asi někde viděl. Ježiši, že to nejde skenovat všechno, ty kráso. To bychom tady byli opravdu dva roky. Prostě poznám, že u toho přemýšleli velmi pečlivě. Jo, to je jako jedna z těch opravdu her, která je promyšlená. O to víc mě trošku jako štvou ty drobný bugy, který tady jsou. Prostě to tam nechali. Dobrá, to asi nejde nic oskenovat, tak vezmeme data. Mořský císař, výzkumná data. Kategorie velikosti druhu byly zvětšeny po zahájení chovu tohoto druhu. Krmení a trávení. Cizí výzkumné údaje ukazují, že i přes svou velikost se tento druh živí výhradně mikroorganismy. Ok, takže bíložravec, dobrý. Které filtruje z vody. Že mě nesežere, možná. Jestli teda vůči němu nejsem mikroorganismus. Které jsou závislé na komplikovaném ekosystému rostlinného živočišného života. Reprodukce. Velké orgány ve tvaru vaječníků jsou ve střední části tvora, což naznačuje, že stejně jako ostatní druhy na této planetě produkuje vejce, avšak vnitřní zizvené tkání naznačí pravděpodobnou neplodnost. Enzym 42, císař vyrábí enzym 42 uvnitř svého žaludku, aby rozložil své jídlo a občas ho vyhnal do okolních vod. Bylo zjištěno, že tato látka neutralizuje účinky bakterie a jeho přítomnost v ekosystému dnes vysvětluje, jak život na planetě přežil vypuknutí. Je třeba vysvětlit, jakým mechanismem je enzym distribuován. Tak ať se vyzvrací, ne? Zdraví. Srovnávací analýza velikosti a metabolických růstů ukazuje, že vzorek zachycený výzkumnými pracovníky byl přibližně 1600 let starý. Rozsáhlé vnitřní a vnější jizvy naznačují, že žije v zajetí déle než běžné u tohoto druhu. No. Zatímco zdravý císařský exemplář mohl mít určitý potenciál jako lék, je nepravděpodobné, že by nějaký výzkumný subjekt přežil karanténní postupy. No. Okay. Takže vlastně je to úplně marný. Všichni jsme tady mrtví, jsme ztracený. Všichni tady zemřeme. Ach jo. A teď tu všichni zahyneme. Tak, půjdeme ještě do tamtý. Oni, Robíku. Půjdeme do téhle místnosti ještě. Uuu.
Tady se taky asi nedá nic skenovat, co? Tady to všechno vlastně pojím... Oh, otokové potrubí, OK. Čumíci odnášejí enzym schovné... Oh, výtokové potrubí nasává i čumíky, kteří se pohybují zpět k povrchu. Vzorky vykazují... To je možná... Není to možná ta ventilace, která je všude možně? Ne, to možná asi ne. Vzorky vykazují... Nevykazují žádné příznaky infekce. Všechny skenované vzorky nesou enzym 42, což naznačuje, že inhibuje bakterie. Žaludky mají jinak prázdné, což naznačuje, že obsah byl před vstupem do potrubí vyprázdněn. Závěr, pokud se vyvinuli čumíci k distribuci enzymu prostřednictvím potrubní sítě, může to vysvětlit část mechanismu, kterým život na 45-46 přežil po vypuknutí bakterie. Jestli se chci zbavit těch bublin před obličem, tak jsou vydat to hnívení už z inventáře. No z inventáře, no, ale... Jakože zandat a vyndat z inventáře, no. Já jsem ho zandal a vyndal takhle, ale z inventáře ne. A to můžu leda... Nope. Jako bych ho musel vyndat úplně, jako. Ano. A já si, to já si ho radši nechám u sebe. Co já vím, co na mě vybafne tady. Takže ty čumíci jsou jako... Ty jsou vyléčený. Oh, to vede dál ještě. Mě to no kdyby ho vyndal úplně a dal si ho do prouna, tak jo, to přestalo. To přestalo, to jako jo, ale já ho chci mít u sebe. Já si ho radši nechám u sebe. OK, tak ještě vezmeme tady data. Čumíci odnášejí enzym schovné stanice, výtokové potrubí nasává čumíky, to jsem četl. Ne? Co bylo nový? Tady, čumíci vstupují do chovné stanice. Potrubí, které přivádí vodu do zařízení, obsahuje i čumíky, kteří cestují z povrchu. Rybky nevykazují žádné známky poranění. Skenované vzorky jsou nakrmeny množstvím semen a organické hmoty z povrchu. Některé vzorky vykazují začínající příznaky infekce. Okay. Dobrá, zajímavé. Ovládání ventilace. Ježiš, to budu muset nějak ovládat, ne ještě. Voda proudící do primárního chovného zařízení je automaticky řízena nezávisle na ostatních bezpečnostních opatření. Byly zaznamenány údaje o složení vody. Vstup. Voda se čerpá z různých biomů kolem povrchu planety. Teplota vody je podstatně nižší než vulkanické prostředí okolo zařízení. Zatímco počet mikroorganismů a živin je podstatně vyšší. Výstup. Voda zbavená kyslíku je čerpána ze systému zpět na povrch. No k tomu fakt možná budou sloužit ventilace, co tak nějak všude možně. Tohle to se asi už nedá oskenovat. No, asi ne. Ale tady nám to vede dolů ještě. A tady tohle to. Velký akvárko. To vede nějak hodně dolů. To je obrovský podmořský tobogán. To vypadá jako mapa. Ale chybí mi tam... Jste zde. Tady jste. Velká červená šipka. To je hezké, ale asi to nemá žádný další význam, než jako, že to je hezké tady. Zdá se. OK. Zpět ku povrchu. Co je nejblíž?
Jaká brána je nejblíž mě? Tak jsem tak zapřemýšlel, jestli bych mohl aktivovat, jestli by se dala aktivovat nějaká brána. A já bych se tak mohl dostat. A tamhle jsem ještě nebyl. Nebo byl vlastně. Co tam bylo? Kde jsem byl? Co tam bylo? Já bych se tak mohl dostat třeba na základnu. Jo, tady byl ten... tady byl to. To nedonošený mládi. Okej. Záleží, kterou si otevřeš. Všechny otevřu postupně. Tak začneme tady. Počkej, kde jsme vlezli tady, tak zleva. Mám já u sebe kostku? Nemám. Napiju se. 13. Ježíš, to jsem si zrovna vybral toho nejhorší, tu nejhorší rybu, ta dává nejmíň jídla, boha jeho. Prone, kde seš, tady seš. Tak, dej mi kostku. Tak aktivujeme všechny postupně, že jo, to je přece jasný, ale začneme touhle a uvidíme, kam mě to donese. Tak ty jontový kostky si tady dají těžit, že jo, tam je ten fabrikátor na ně. Takže asi není... asi s nima nemusím šetřit. Radši tam půjdu v prónu. Počkej. Ona bude vlastně aktivní i z druhé strany, co? No, radši si to uložím. Protože, že bych si vyndal kost... No, jedno, jdeme. Fosil 1. Ježíš, to bude u Degasy někde. Ne. To je na ostrově. To je hodně daleko od Degasy. Ne? Ale tady jsme byli někdy? Víte, co to je? 300 metrů, jo, 300 metrů. Není to třetí svět, jo, víte, co to je? To je ten vles, jak jsme hledali, jak jsem hledal tu průrvu dolů dlouho, jak jsem furt neviděl. A říkal jsem furt, že jsem něco objevil, že jsem někde něco viděl. Tak to je ono, to je ten vles, co jsem viděl. Že to byl takovýhle vles. Klasický. A je to 300 metrů hluboko, protože to jsem ještě tehdy neměl ten hlubší ponor. Škoda, že nemáš bojky u sebe, no? Kurňa. Takže teď jsem našel tu svatyni. Oh, what? Co ty tady děláš, ty? Počkej, nelez tam. Vole, nelez do brány. Na jese jsou tam ryby. To je pravda. Ale to můžeme udělat i potom. Teď mě zajímá, co je v další bráně. Jo, kde jsou všude ty brány? Jedna je podmořská, to vím, nebo možná dvě jsou podmořský? OK. Tak jo. Nebudem tady dělat frajeřinky.
To je super. Počkej, tohle taky rovnou vložím. U každýho. Ukládat. To vypadá 230 metrů. Tyhle se ale jíst nedají. Nebo jo? Ty se nedají jíst. Ty se nedají jíst. Ale se dá jíst. Kdyby nemám naskenovaný, ale to nevadí. Wow. To je zase, to je v houbovém biomu. Počkej, jak jsem, od čeho jsem, kde jsem daleko? Země 2, základna je 1200 metrů. To je ten, no, to je ten houbový biom, který je vedle toho vlezu k lávě. OK, tak tady je... Tohle je relativně blízko. Sem můžu vlíst normálně s prónem a líst do toho. Do té hlavní základny. Tohle je asi nejsnažší cesta. No, tohle bude asi nejsnažší cesta přes próna. Nemusí být ani v prónu v podstatě, tam do... OK, to je dobrý. Tak zpět. Kurňa, to je dobrý. Uní robíku. Jedna povede určitě ke zbraní. No, jedna to už... To byla z té elektrárny. Tam vedla ke zbraní, ale... U té zbraně je pod vodou ještě jedna, že jo? Jenže tam je někde ten, tam je někde Reaper. Ty mám přesně 4 kostky, jo. Uložím. A jdeme. Hmm. 600 metrů. To by možná mohlo být ono? Oh no. Oh wow. Dvanáct stupňů tady je. Tady jsme vůbec ale nebyli. Tady jsou sírný jezírka. To je jak ten strom, to je jak ten strom v té řeky. Jak tam byla ta kostra toho obrovského. Akorát mi nepřijde, že tohle vede nikam jako ven. Zdá se. Leda, že? Uí. OK.
To je mělké jezírko. A... Oh. Jo, ne, to je nahoru. Tady nikam... Tady to nikam nevede. OK. Vypadá to tak. A tady se nedostanu přes tohle, že jo? Ne, dostanu, dobrý. Ale tedy jako smysl tohodle, týhle brány. Možná nám bude odhalen. A nebo je to prostě jenom další bráno. Ne všechno musíme za každou cenu mít vysvětlený. Když se jedná o nějaký mimozemšťany, ne? Je? Pro ne? Já. Jako fakt? Bron má určité problémy. Rozhodně ten grappling hook, to lano, je naprosto skvělá věc, kterou člověk musí mít u sebe. To fakt musí. Minimálně v tom úložném prostoru. Počkej, uložíme. Už to tam jen chodili chlastat. 278 metrů. Mně přijde, jak kdyby mě to... Kdyby mě to házelo na místa, kde jsem ještě nebyl vůbec. Ale o tam tý, na tu jednu jsem narazil. Nebo vchod, já jsem se nedostal dovnitř. Oh, pozor, pavouci tady jsou, okej. Okay. Ale přece musí mít nějaký smysl ty brány, že jo, ve smyslu, že proč je stavěli. Oni tam říkali, nebo v tom naskenovaném dokumentu bylo jako, že brali tu potravu z toho. Pro něj. Znamená jako třeba tady takový tak chrastítko tečkovaný a růžovka. Už jsou ideální potrava pro něj. A tady je zase výles. Oh. Halo, je někdo doma? To vypadá jako úplně někde na okraji mapy, pomalu. 930 metrů daleko, 124. 123 pro... Ne, pro... Základna je tak kilometr daleko. To tu trosky různý, vše možný. Jako když si člověk dá, řekněme, na čas s tím příběhem a nespěchá úplně a bude prozkoumávat, tak určitě na spoustu těchto věcí jako narazí. Jakou rybku, rybko, tam je nějaká rybka. Pojď sem. OK. Co víme, třeba jsou pro ně sedné jezírka wellness? Jo? Jo, myslíš jako pro ty mimozemšťany, no? Já. Nebudu se zbytečně... Kolik mám baterku ještě? 62, okej. Okay. On ten je jeden, ten jenom kliknutí pravým tlačítkem sebere, myslím, že procento, ale když to podržím a nabiju to na větší průměr, tak to je 5%, myslím, že z baterky.
OK, zajímavý. Takže zpět. Tady byla hned vedle ventilace, třeba to jsou servisní brány. Třeba jo. Ekologicky se nabízí, že musí být vedle něčeho důležitého, že jo, proto to tam postavili. Nebo blízko minimálně něčeho důležitého, aby... OK, Pron má... Pron má fakt problém. A aby to mělo jako smysl, aby to dávalo smysl, proč to tam bylo, že jo. Nějakého důvodu tam mít museli. Takže tady jsme to prozkoumali všechno a zbývá už jenom tahle hlavní komora. Nebo hlavní, předpokládám. Možná uvidíme. Další, prostě schovaná za silovým polem. Modrá desíčka. No, ale příště. Dneska už ne.